Konstantin Badigin, dobyvatelé ledových moří. Část čtvrtá. Ewald Schönwald byl velmi spokojen se svými úspěchy v ruském Novgorodu. Splnil vysoké příkaz, příkazy papeže i řádu a kromě toho využiv přízně některých vlivných novgorodionů, uspořádal ke svému prospěchu své obchodní záležitosti. Ještě včera koupil jeho příkaz se výhodně velké množství výborného vosku. Jak udiveně a závistivě přihlíželi lubečtí a australsunčtí kupci, když nosiči válili pětipudové vonící kotouče do skladu jejich šťastného druha. Po vydatném obědě hověl si Šenwald na sklenici silného piva. Zachtělo se mu spát a šel k posteli avšak neodolal pokušení a zastavil se u poličky vysící na zdi. Kolikrát již se zalíbením hleděl na miniaturní pevnost stepaného stříbra, dovedně zhotovenou novgorodským mistrem. Byl to dárek, bojar Borecký, chtěje se Šenvaldovi zavděčit, Věnoval mu stříbrný model Malborského hradu. Šenvald již v duchu viděl, jak bude překvapen velmistr, který si zvolil Malborg za své sídlo, až mu věnuje tuto krásnou hračku. Šenwald usedl na kraje postele a zahleděl se bezmyšlenkovitě nad dřevem drážděné nádvoří na zdi kostela svatého Petra a na vážné hanzovní kupce procházející se po dvoře. Oči se mu zavíraly. Tiché zachlepání na dveře jej vyrušilo z příjemného klidu. Dopokoje nahlédla krysí tvář Prucova. Jdu k vám, důstojnosti, nesu důležité zprávy, ozval se jeho podlé za výraz. Důležité zprávy, zabručel v odpověď Ospalešenwald. proklína je v duchu úsužného pruce. Zasténal a chtěl se zvednout z postele, ale nevstal. Dveře znovu zaskřípaly. A tentokrát se objevila ve světnici vysoká postava kupce Johana Fusa. Kupec byl v rozpacích a bázlivě se hleděl ukrýt za prudcovými zády. Tohle je, myslím si, pan Johan Fus, řekl Schönwald. To vy jste přinesl důležité zprávy? Ožil, rázem a zaplašil dřímo. Podařilo se mi něco zjistit, začal spěšně a vzrušeně Fus. Podařilo se mi zjistit, že kupec Trufan Amosov odjíždí zítra na sever, koupí na dvíně množství obilí a vrátí se po moři do Novgorodu. Fus se odmlčel, avšak pohlednův na Šenvalda okamžitě pokračoval. Amosovova cesta do Ganviku povede po řece Sviru, Oněžským jezerem a Provencem k jezeru Vik. Kolik má sebou Amosov vojáků a sluhů? Zeptal se. Klidně Šenvald. 40 mužů důstojnosti. Církev je vám neobyčejně vděčná, pane Fuse. Ale jak se vám podařilo vysvídit tyto zprávy? Novgorodané k nám nejsou nijak otevření a to ještě není všechno důstojnosti, dovolil si kupec přerušit všemocného Šenvalda. Můj přítel, Rus, byl včera na tajné poradě kupců v kostele svatého Jana. Tam se kupečtí stařešinové rozhodli vyslat tři posly s dopisem k dánskému králi. Co stálo v tom dopise? Vyskočil Šenwald jako ušknutý. Podařilo se vám to vypátrat? Můj ruský přítel říkal, z fusova hlasu zaznívala vítězosláva, že v dopise navrhují kupci dánskému králi obchodovat přímo s Novgorodiany a pominout Hanzu a prosí, aby král poskytl pomoc Trufanu Amosovovi až připůje se zbožím do Dánska. A dále říkal, téměř šeptem zakončil Fus, že dopis podepsal dokonce i novgorodský vladyka. Proklatě! Dopadne-li to tak, jak si přejí kupci, pak tady v Novgorodu pohoříme. Důslednosti! Znovu jej přerušil Fus. Poslové odjeli dnes z Novgorodu, jedou do Pskova. Můj přítel Rus říkal, že poslové vstoupí v revalu na loď patřící nějakému tamnímu kupci a na této lodi Shenwald už fuse neposlouchal. Kousal se nervózně do rtu a vymýšlel plán. Pane fuse, pravil náhle, vaše zprávy jsou pro svatou církev tak závažné, že si vám dovoluji poděkovat za ně papežovým jménem. S těmi slovy uchopil úhledný váček tkaný ze stříbržitého drátu a vyněl z něho několik tolarů. Ne, důstojností, nepotřebují peníze, zvolal kupec a ustoupil o krok. Jako dobrý katolík jsem kdysi, kdykoliv ochoten přinést naši oběť, ob, naší svaté církvi. Šenvalce se usmál a schoval peníze. Dobrá, církev nezapomene na vaše služby. Přistupte blíže, pane Fuse. Nesklamal jste naši důvěru a podal milostivě kupci Když se za Johanem Fusem zavřeli dveře, zavolal k sobě řádový vyslanec prudce a dlouho si něco šeptal. Šenwald napsal několik dopisů, zapečetil je a odevzal prudcovi. Ten listy pečlivě ukryl a spěšně opustil světnici. Nestrácejte ani minutu, otče, volal za ním Šenwald, a nešetřte penězi. Když dozněli prudcovi odcházející kroky, Vyněl Šenvald z dřevěné trulice čutoru s vínem, nalil si velký pohár a vypil jej jedním douškem. Uvidíme, páni kopci, pravil hrozivě. Uvidíme, jak daleko dojedete. Šenvald se ještě dlouho nedovedl uklidnit. Konečně se mu podařilo usnout. Ale klepání na dveře jej znovu vyrošilo ze spánku. Byl to Benátčan Milánio, lékař Bojara Boreckého. Žádal jste mne, abych vás navštívil důstojnosti. Jsem vám k službám, pravil lékař s úklonem. Doufám, že jste tak učinil s dostatečnou opatrností, odpověděl zachmuřeně Šenwald. Lékař na něj pohled s údivem. S opatrností? Nemám žádný důvod, abych se před kýmkoliv v tomto městě skrýval. Nechápu. Domnívám se, že je tomu naopak, odbil jej hrubě Šenwald. Hned se o tom přesvědčíte. Vzal do ruky jakousi listinu a zahleděl se upřeně na lékař. Milánio, jste vyzvědač mořských chlupičů. S vaším přišiněním bylo vydrancováno a posláno ke dnu mnoho hanzovních lodí, naložených novgorodským zbožím. Šenwald náhle zvýšil hlas. Ano, ano, je tomu tak, kontaríny. Nejste lékař, jste jen bídný sklenář. Vyzýval jste svůj lid k povstání proti vládě? a byl jste odsouzen k trestu smrti. Avšak zavraždil jste želářníka a podařilo se vám uprchnout. Milánio zbledl. Šenvald jej mčky chvíli pozoroval. A když jste se už stal vrahem, uchýlil jste se k těmto pirátům. Ale jdete právě včas. Potřebuji vaše služby. Splníte-li mé přání. Zůstane vše při starém, a Borecký se nikdy nedoví, kdo to žije pod jeho střechou. Jestliže ne, pak a Šenvald pohlédl významně na Milánia. Nemám se od Rusů čeho obávat důstojnosti. My, mořstí lupiči, jsme potápěli jen vaše lodi. Bojujeme jen proti vám, řádovým psům. Ve jménu prohnilé katolické církve. Ve jménu svého zisku vyhlazujete celé národy, zkrápíte zemi nevinou krmí. Prokletí kacíři! Šenvalt vyskočil na nohy. Borský nebude poslouchat vaše bludy. Pověsí vás prostě na prvním stromu, až se dozví, že jste to vy, šarlatán, odvážil léčit jeho dceru. Ale to ještě není všechno, Kontaríny. Vaši rodiče, vaše manželka i syn jsou ve spolehlivých rukou svaté inkvizice a je jen na vás. Slyšíte, Kontariny? Je jen na vás, jak závisí jejich osud. Milánio poslouchal mlčky se sklopeným zrakem. Nože, pokračoval Šenwald, vaši lidé se musí zmocnit plánu radovské pevnosti a odevzdat je do rukou velitele švédského hradu Vyborgu. Švédové mají na Ladogu už dávno zálusk. Věřím, že si velitel pospíší dobude pevnosti a současně tam vyřídí toho čilého kupce Amosova. A i když se kupci podaří prosklou, proklouznout, přece jen neujde našim rukám. Kdyby to bylo jindy, obešel bych se bez vaší pomoci, kontariny. Ale dnes je pro cizince nebezpečné cestovat po novgorodské zemi. Jak vidíte, mluvím s vámi docela otevřeně. Šenval si přihladil dlaněmi vlasy a pohlédl vítězoslavně na Milánia. Vaši přátelé, piráti, mini kontarýny mi musí prokázat tuto malou laskavost. Avšak to už jsou podrobnosti. Je teď jenom na vás, abyste se rozhodl. Souhlasím, důstojnosti, odpověděl Milánio a zvedl hlavu, s podmínkou, že můj syn a moji rodiče jsem přesvědčen, nedal mu domluvit. Šenwald že od nynějška budete chránit můj život před jakoukoliv náhodou a nehodou, jako byste chránil život vlastního syna. Šinval se rozesmál. A teď tedy k věci kontaríny. Kránu se znovu otevřela vrata Pskovské brány. Po mostě přejeli jeden za druhým čtyři jezci zahalení do černých plášť, přilehli ke koním a rozlétli se jako ptáci po Pskovské silně. Pasové novgorodských kupců počítali, že dojedou do Pskova v poledne příštího dne. Michail Medovar se vzbudil všechny muže brzy ráno. Do úsvitu bylo ještě daleko, když zatřásl za rameno žarený. Ještě ani v rány nekoupají svá písklata a ty už poctivé lidi olupuješ o spánek, bručel Fjodor žarený. A chtěl se obrátit na druhou stranu. Vždyť je ještě černá noc. Vstávej! Nebo ti na očích narostou mozony? Nedal se odbít medovarcev. Vstávej! Válíš se tu jako koště na podlaze. Něco ti povím. Vzpomínáš si, jak nás včera předjeli němečtí kupci? Jeden z nich, šeredný hrbáč, se na nás ustavičně díval a stále se obracel, jako by si nás chtěl zapamatovat pro celý život. Proč asi? Taky jsem si všiml toho hrbatého Němce, připustil Fjodor žarený a zív. Ale co z toho? Nakonec zahnal ospalost, stal a šel se zakaboněnou tváří na dvůr. Jeho přátelé pracovali rychle. Fjodor žarený se sotva stačil umít a koně byli již zapřeženi do vozů a karavana přichystána na cestu. Cesta vedla lesem. Za úsvitu dorazili k malé výsce ležící na samém kraji hustého březového porostu. Po obou stranách silnice stála vysoká, rosou zvrhlá tráva, skloněná ke straně. Dosud se zcela neprobrala z nočního spánku. Svítalo a v lese se začal ozývat ptačí zpěv. Před zraky karavany se objevilo starobilé město Pskov, mladší bratr Velikého Novgorodu. U stoku dvou řek veliké a pskovy, skvěl se na vysokém návrší hrad s katedrálou nejsvětější trojice, drahou každému pskovanu. U kamenných zdí hradu ležel krom střední části města a kolem něho se prostíralo množství ulic a uliček mezi dřevěnými i kamennými domy, kostely, a kláštery. Kupci zůstali na noc v zájezdním hostinství Jurjevského kláštera na pravém břehu řeky Veliké. Spali ale špatně. Celou noc rachotila kola po trámcích Chudinského mostu, v městě Ustavišně štěkali psy a přímo pod okny světnice od časného rána hlučně kokrál kohou. Porfiry Voron se dlouho obracel na lavici. Usnul teprve k ránu. A když se probudil, hledělo již dávno slunce do všech slídových oken světnice. Za stolem, na němž byl prostřen domatkaný ubrus, seděl Fjodor Žarený v čisté košili, spečlivě pročesaným bousem a snídal, namáče bílý chléb do dřevěné misky s medem. Zaspal si, zaspal, porfirii, řekl Žarený. Vstávej, nemáš hlad? Břicho je nevděčný brach, rychle zapomíná na prokázané dobro. Ochutnej pskovský bílý chléb. V Novgorodu takový nedostaneš. Porfirý Voron rychle vyskočil a přistoupil k hliněnému umyvadlu, vysícímu v koutě na provaz. Kde je Michail Andrejevič? Zeptal se a byl si na hlavu studenou vodu. Neviděl jsi ho, Fjodore? Neviděl jsem ho, a, ale vím to, odpověděl vážně žarený. Šel na tržiště. Chystal se tam již včera. Byl bych spal až doteď, a to znamenitě, na seně, kdyby se mi to bylo podařilo, Fjodor schytal mrkl na forfirie. Ráno je spánek nejsladší, pokračoval. A proto jsem šel spát do stodoli. Myslím si, Michal Andrejevič mě hned tak nenajde, až mě bude chtít zbudit. Ale nebylo z toho nic. Zase mě hned někdo po ránu dlouvá do žeber. Přestaň, Michaele Andrejeviči, povídám. Nech mě spát protivo. Obrasím se na druhou stranu. Ale kdež nedá pokoj, neposlouchá mě a vsteká se stále víc. Vyskočil jsem proto rázem na nohy. Měl jsi asi zlost, Fidore, prohodil Porfiry. Ovšem, zatnu pěstí a chci se prát. A podívám se a vedle mě stojí obrovská svině a rýpe mě čumákem do žeber. A kolem se hemží spousta dalších prasat. Ha, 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 se Porfiry. Tak to tedy bylo. Svíně dobře věděla, koho má zbudit, ha, ha. Hi, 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 zasmál se též Fjodor. Ha, ha, smál se na celé kolo. Jste veselý, přátelé, ozval se náhle hlas Medovarcevův. Stál ve dveřích, vysoký a vážný. Smích ve světnici rázem utichl. Medovarce si zvedl plášť a pozorně pohlédl na oba ostatní. Byl jsem na tržišti, řekl a usedl na lavici. Ten hrbáč šel na každém kroku za mnou. A sluhové povídali, že Němec byl také u nich a vyptával se, kam cestujeme. Nezamlouvá se mi to. Aby nás nepotkala nějaká nehoda, musíme si přátelé rozmyslit, co máme dělat dále abychom uchránili listinu a donesli ji dánskému králi. Žarený i voron mčeli. Po celou cestu stržistě jsem již uvažoval, co počít, pravé na Medovarcev, nedočkav se odpovědi druh. Nesmíme, přátelé, nadále cestovat společně. Potkali nás nějaké nestěstí, zahyneme všichni tři a nesplníme tak své poslání. Nemluv tak, Michajle Andrejeviči, pravé žarený. Je každý zvláště daleko horší, zemřeme -li, kdo řekne ženě a dětem, kde leží otcovi kosti? A pak lépe se umírá, je člověk obklopen přáteli. Pravdu má, Michal Andrevič, zvolal pruce Porfiry Voron. Musíme cestovat odděleně. Naši věci to jenom poslouží. Přátelé, pokračoval Medovarcev, musíme se všichni naučit listu na spaměť. Slovo od slova tak, aby se nikdo nepřeřekl až bude králi tlumočit vzkaz. Kdo z nás dorazí živ do dánské země, bude mluvit jménem všech ostatní. Nemá přece smysl, abychom všichni tři společně zahynuli. Žarený sklopil hlavu. Pochopil, že nemá pravdu. Promiň, Michajle Andrejeviči, že jsem ti odporoval. Máš pravdu. Domyslíš vždycky všechno do důsledků. Proto máš pravdu. Žarený prohlédl, pohlédl providěné na své druhy. A kterými cestami se tedy nyní dáme? Medvarce otevřel dveře a vyšel do předsíně. Nikdo tam není, pravil tiše a vrátil se. Nikdo nemusí slyšet, co si povídám. Znovu stěžka usedl na lavici. Podle mého názoru, přátelé, by měl Fjodor zamířit k řece Narvě. U jejího ústí najmout loď a plout do lube. Michail Andrejevič pohledl na žareného, který po celou dobu kýval hlavou na souhlas. Já, přátelé, pojedu se zbožinem na člunech po řece Amovži k jezeru Kolivánu. Tam se domluvím s německými kupci, aby mě svezli do Lubeku. Souhlasíte, přátelé? Souhlasíme, řekli oba ostatní. Porfiry vyrazí ze, ze Pskova po suché zemi do Dánska. Dobře si to vymyslel Michail Andrejeviči, pochválil jej Fjodor Žarený. Porfiry mluží, mluví dobře švédsky i německy. Ne, nadarmo žil s otcem pět let na Góckém ostrově a dělal tlumočníka. Ty nemáš námitky, Porfirii? zeptal se v líně Medovarcev. Cesta po zemi je svízelná. Vím to, Michail Andreviči, ale kdo jde do lázně, nesmí se bát páry. A já mám parní lázeň neobyčejně rád. Porfiri se usmál a odkryl přitom rovné bílé zuby. A nemám se ani čeho bát, pokračoval vážně převléknu se za švédského kupce. Tak věru ze Pskova a tak vykonám celou cestu až do Dánska bez nebezpečí. Medvarcev a Žarený na něj pohlédli a sklopili oči. Což o to, pozdechl si Žarený. Pro svatou věc smíme i na čest zapomenout. Není příjemné obléci se do pohánského šatu, ale udělal bych to také, kdybych uměl švédsky jako ty, utěšoval porfirie. Kupci si mlčky stiskli ruce a políbili se. Tak řekl Medovarce. A nezapomínejte: Jeli člověk zmužilý, je tvrdší než kámen, kdežto jeli bázlivý, je slabší než -li voda, jak říká přísloví. Říkám vám to proto, přátelé, skončil svou řeč na rozloučenou, abyste nestráceli odvahu a všechno dobře dopad. S tím se však Medovarcev nespokojil. Znal lehkomyslnou povahu Žaraného, a rozhodl se, že s ním pošle nejschopnějšího člena své družiny, tlumočníka Aristarcha. Vzbudil tiše muže spícího ve voze a řekl mu: Známe se mnoho let, Aristarchu. Společně jsme cestovali, společně jsme bojovali. Dnes pak, kamaráde, přišla chvíle, abychom se rozloučili. Pojedeš se žarený. Fyodor má mnoho dobrých vlastností, ale jednu špatnou je zbrk. Proto s ním posílám tebe. Bude to na prospěch věci a já budu klidněji spát. Poradíš, Jodorovi bude li třeba. Budeš-li mluvit mírně a nikoli v opovážlivě. Rád tě ve všem posl. Kapitola 8. Na velkém mostě. Vladika vyhnal před týdnem dva benátské lékaře, kteří jej dlouho bezúspěšně léčili a dnes si na radu důchodního Fedora, zavolal drobného a pohyblivého lékaře z Buchary, který si přivezl své léky do Novgoru z dalekých východních zemí. Jako největší drahocenost choval Buchařan několik desítek kořínků, připomínajících tvarem postavu malého mužíčka. Na tržišti za ně požadoval mnoho a mnoho stříbra. Právě dvacetkrát tolik, co vážili sami kořínky. Novgorodští kupci potřásali hlavami a dívali se jeden na druhého, když naslouchali slovům cizincovým. Buchařanovi zkazky o zázračné moci kořínků nepomáhali. Nevěřili mu a považovali ho za podvodníka. Jednou šel kolem buchařovano krámku chrámový pop tajský v podroušeném stavu. Když patřil na čistém plátně žluté, téměř průzračné kořínky, tolik připomínající lidskou postavu, ustoupil z děšení o několik kroků a zvolal, ukazuje na ně prstem. Jaké to prodáváš ohydné zboží, nevěrče? Jsou to hotoví vlkodlaci, dňáblové. Foj, promiň mi, pane bože. Zvěst o tom se na tržišti brzy rozšířila a Buchařan pozbil všechnu naději, že kdy prodá své amulety nebo získá pacient. A když si již vypůjčil od svých krajanů peníze na cestu a chystá se k odjezdu, přišel k němu děk z chrámu svaté Sofie a pozval ho k Ladiko. Buchařan obnažil vyschlé tělo nemocného a dlouho pozorně eufemie prohlížel. Vladikovi byl docela příjemný do ty lehkých rukou lékaře. Zeptej se, Lavrenti, Jestli mě vyléčí, nařídil Vladika, celý prostylí tlumočníkovi. Vyléčím, dáli Bůh, odpověděl buchařan a vyceňil své neobyčejně velké zuby. Zašustil pestrobarevným hedvábným pláštěm a uklonil se Eufem. Vladika ponechal lékaře u sebe. V ložnici se rozhostilo ticho. Vladika zavřel oči a chraptivě oddychoval. Trýznivá, tupá bolest v boku jej chvílemi doháněla kšínel. Jen jako z dálky doléhalo k jeho sluchu klepání porcelánové tyčinky v rukou buchařana, roztírajícího cosi ve velké tlustostěné misce. A ji, zvolal ochable nemocný. Zde jsem, vladiko, co si přeješ? Ozval se okamžitě dňa. Zeptej se, lékaře, jak mě chce léčit. Už na mě vyzkoušeli všechno možné koření, ale nic to nepomohlo. Buchařan zasechl otázku, Otřel si ruce čistým bílým šátkem a přistoupil neslyšně ve svých měkkých pantoflích k lůžku nemocného. Víš, pane, můj lék zde nikdo nezná, překládal dia. Buchařan usedl na koberec u postele a skřížil nohy pod tělem. Daleko na východě, začal, se prostírá mocná a starodávná říže, říše Mingů. Národ té země je veliký a bohatý. Nikdo na světě se nevyrovná učencům, básníkům a lékařům, žijícím v říši Mingu. Tam roste pan Cui, divotvorná bylina života. Ohromná je léčivá síla jejich kořínku. Pan Cui obrozuje lidské tělo i ducha. Člověk je po něm zdravý, silný a spokojný. Buchařán zavřel oči, kolébal se ze stany na stanu, a čekal až přetlumočí přetlumočího slova. Je velmi nesnadné nalézt pancují. pokračoval se zavřenýma očima. Když blesk udeří do čirého, průzračného pramene, tryskajícího ze země, pramen vyschne A na tom místě vyroste pancu. Mohutná síla blesku dá vyrůst bylině. Síla nebeského ohně i živelná síla země jsou skryty v kořeny panc, koření pancuj. Kořen pancuj je totiž život sám. A co to roztíráš v mise? vyptával se velika. Budeš mě dávat jen kořen? Příliš veliká je síla byliny pancuj, odpověděl Buchařan. Léčíme-li pouze kořenem, nastane krvácení z nosu a dás. Dělám placičky z kořené pancuj, jeleních parohů, medvědího lepu, mořských řas a výtažku z různých rostlin. Tiše plynoucí slova Buchařanova lahodila v Radikovu sluchu. Eufemijovi se zamlouvala lékařova víra a sám počal věřit v zázračnou moc byliny pan Cui. Řekni lékařovi Lavrentii, obrátil se na dělka, že vyléčí mě, odměním se mu zlatem. Dáli Bůh, poklonil se hluboko lékař z Buchary. Budeš zdrav, mocný pane. Dveře ložíce se otevřely a na prahu se objevil důchodní Fedor. Promiň, vladyko, musím ti něco říci. Co se děje, otče? zeptal se nemocný rozmrzele. Je zde bojar Izák Borecký a jiní bojárové. Říkají, že s tebou musí neprodleně mluvit. Eufemii pravil po chvíli přemýšlení. Tak je uveď dál, otče. Nemusil na hosty dlouho čekat jako první vešel do Vladikovy ložnice Borecký chřestivě válečné zbroj. Usivě se poklonil novgorodskému arcibisku. Vladika se překvapeně zeptal. Proti komu si to vytáhl do boje, bojare? Je nutno potlačit spouru, Vladiko, řekl Borecký. Nesnaže se zakryt zrušení a neodpovídá je přímo na otázku. Celé město se proti nám ozbrojilo. Žádám tě, abys nás chránil. Vyšlo několik dalších bojarů ve zbroji a stanuli za Borecký. Včera chtěli vydrancovat naše domy, zvýšil Borecký hlas. A teprve vojáci mé družiny rozehnali lůzu. Sněmovníky! A co? Žádají, přerušil Boreckého velika. Víš to, bojaré Ovinové? Bojar Ovinov pohlédl starostlivě na Boreckého a pak na Vladyku. Vím to. Dožadují se vydání bojara Danily Ivanoviče Boževa. S něm jej odsoudil k smrti, ale bojar se vyhnul rozsudku. Kdyby byl Danila Ivanovi seděl doma a děkoval Bohu, bylo by všechno dobře dopadlo. Novgorodský lid je schovývavý, dovede odpouštět, ale bojar se počal mstít za své pohanění. Jeho pacholci zajali Stěpanka, mučili ho a vypálili mu oči. Nařídil si Vladiko vydat Stěpanka vrátili jej lidu slepého. Lidé se ještě více rozběsnili a žádají boževovu hlavu. Vydat jim boževa, zvolal vladyka, který byl prohně v sotva schopencová. Okamžitě vydat! No nemůžeme přece dát bojara na pospas lůze, zahřněl Borecký. Vypěl ruč, Odložil ho vlasy z čela a pohlédl vyzývavě na své druhy. Dali bychom špatný příklad, dnes potrestají boževa. Zítra schodí z mostu mě a potom i tebe, Vladiko, hodí do Volchova. Rozhodli jsme se, že bojara Boževa nevydáme. Rozhostilo se mlčení. Všichni hleděli, hleděli na Vladiku. Nemocný dýchal těžce. Chřípí se mu chvělo. Zavřel oči a zvrátil se bezvládně na lůžko. Náhle si položil křečovitým pohybem ruku na prsa. Zdálo se, že jí upadl do hlubokém A Avšak hlava Vladikova byla jasná jako nikdy. Co dělat, uvažoval. Borecký mluví jménem bojarů. V jejichž majetku je polovina novgorodské země. Mluví jménem panské rady. Leč Téměř stejné množství půdy patří chrámu svaté Sofie. Bojarové chtějí stále více půdy. Už dávno mají spadeno na církevní statky. A už mnohokrát mluvili o tom, že církev nemá mít majetek. Vydržují si ničemné filozofy a popy, kteří se toulají krajem, štvou lid proti pravoslavné církvi a píší kacíské knihy. Kdyby nebylo sněmu, uvažoval Dika byli by se ti nenasytní úskoční bojaři jistě už dávno zmocnili všech církevních statků. Žít po staru, udržet vládu nad pozemky. Za tím účelem je třeba podporovat s a vážit si lidového soudu. Ukážu-li vám lídnou tvář, vy první se mi zakousnete do hrdla jako vrci. Ne, ne, míří se, bojare. Nedonutíš mě, abych sám sobě kopal hrob. Vladika se rozhodl. Byl přesvědčen, že za zády lidu zachrání svou moc i bohatství církve. Prokleju všechny, pravil nad očekávání klidně a pohlédl Boreckému do očí. Všechny, kdo zapomenou na staré zvyky a budou se příčit vůli lidu. A přejete-li si prolévat krev? Přičtěte následky sami sobě. Ať vás všechny utopí ve Volchově jako štěňata. Nezastanu se vás. Pohlédl na bojáře a viděl v jejich očích strach. Mé poslední slovo. Videjte lidu boževa, pokračoval velika tvrdě. Ať jej potrestají podle rozsudku. A hled si pospíšit bojare, Obrátil se k Boreckému. Z posledních vladikových slov vycítili bojaři hroz. Eufemij znovu zavřel oči a chlesl do porušek. Byl nyní přesvědčen, že zvítězil, se zavřenýma očima zavolal Fedora. Ať všichni odejdou, řekl mu Eufemii. Místnost se rázem vypráznila. V prostorných přecíních sofijského chrámu čekali na Boreckého jeho ozbrojenci. Bojare, zašeptal ustašený jeden z nich, přistoupil v těsně k Boreckému. Chodina zle dotírá na tvou družinu. Bojar Arbuzov už se bije na mostě. Muži se plaví na lodích, chtějí našim vpadnout dozad. Méně stateční muži z družiny se jí začínají schovávat po dvorcích a říkají, proč bychom dávali za bojary hlavy v sásku. Bojar Arbuz je aby vladyka z popy vyšel v čele procesí vstříd s bouřencům. Jinak prý bude zle. Lid totiž hrozí, že pobije všechny bojary. Barský zbredl. Zaskřípěl zuby, beze slova se obrátil na patách a téměř se rozběhl zpátky k vladyko. Boj na mostě pokračoval s neochabující urputností. Bylo mnoho zabitých a raněných. Měšťané házeli stovky ozbrojenců do Volchova, kde vojáci v těžkém brnění tonuli. A stále nové a nové zástupy proudili na kupeckou stranu. Celou noc hořeli na kemených baštách ohně a burcovali lid. Pevnostními bránami hrazeného města přibíhali nepřetržitým proudem obyvatelé blízkých i vzdálených osad, a spěchali na Jaroslavovo náměstí. Před polednem se pod mostem objevily lodi novgorodských rybářů, kteří se vrátili z lovu v Ilmeňském jezeře. Přestože oddíly vojáku Boreckého a Arbuzjeva i početná čeleť ostatních bojarů byly dobře vyzbrojeny, probíjeli se řemeslníci a chudina vpřed, smetávající vše, co jim stálo v cestě. Teď přišli s bouřencům na pomoc i rybář. Převáželi na svých lodích přes volch. Bojarská jízda, obávající se úderu stílu. Odcválala k přívozu, čímž ještě více oslabila ochranu mostu. Postavení bojarů bylo beznadějné. Náhle zahlaholili z vody dětince. Za slavnostního vyzvánění vyšel z brány novgorodský vladyka ve svátečním rouše. Provázeli jej Jurjevský archimandrit a opat Antonijevského kláštera. Eufemí byl bledý a sotva se držel na nohou. Čelo měl skropeno bohatým potem, a ruce jen s námahou drželi těžký zlatý kříž. Za vladikou kráčel průvod duchovenstva s ikonami a kříž. Vladika žehna je lidu na všechny strany vstoupil na most do nejhustší vřavy rozvášněného davu. V zástupu nastal šum. Od úst k ústům se nešla zvěst. Vladika je na mostě, vladika, kněžské procesy přichází. Milostivý vladiko, vladika, vladika. Bitva rázem utichla. Při spacení eufemie ustupovali lidé stranou, aby mu uvolnili místo. Náhle jej obklopil zástup skrvavených mužů rozpálený bojem. Proč si přišel Vladiko? Volal hrozivě obrovitý muž a spustil k zemi velký obouručný meč. Bojujeme za pravdu, za staré mravy. Nepřekážej nám a vrce. Muž si setřel dlaní z čela krev a sklonil nízko hlavu jako vzteklý bík který se chce vrhnout před. Bojarové si vydržují vojsko proti svým rodákům, vystoupil z davu Afanasi Sirkov. Sami chtějí soudit. Nemůžeme Vladikou stoupit. Ke se vrhlo několik žen, které bojovali bok po boku se svými muži. Odejdi, vladiko. Budeme bojovat. Bojarové nám nepřejí žít. Proč spálili bojarové naše zemi? Ne, naše domy. Máme hlad. Ku se protačil archimandrit Varlám, známý v celém městě svým hromotným hlasem a bohatýrskou silou a důrazně oslovil zástup. Slyšte, mužinov goročtí, vladika vám přikazuje skončit boj. Nekonáte bohulibé dílo. Bratr se sápe na bratra. Křesťanskou krví kropíte naši svatou zem. Na dětinci utichly zvony. Silný, hluboký hlas Varlámu se široko rozléhal v nastalém tichu. "Videjte nám bojara Boževa!" vykřikl k davu. "Ať každý před žádným soudem líbá kříž!" Ozvalo se z druhého. "Ať soudí tisícník. Podle ruského zvyku nikdo nesmí být zajat bez soudu. Videjte bojara Boževa. Boževa, Boževa. Bojara Boževa!" ozývalo se ze všech stran. Vydejte nám Boževa, zde! Máte Danilu Ivaniče Boževa, zahrměl Varlám. Potrestejte ho, jak uznáte za hodno. Muži stojící okolo vladyky spatřili dva obrovité vojáky, vedoucí svázaného bojara Boževa. Jeho tvář byla bez krve. Měl pěnu u úst, křičel a strašlivě proklínal. Snažil se vyrvat s rukou strážců a kopál kolem sebe. Pak opět padal na zem a jenom s námahou jej zvedali. Přivedli bojara Boževa. V bojarového vydali, nesosedavem. Potrestejte ničemu. Jakási žena se vrhla k Boževovi. Potrestejte ho. Schoďte ho z mostu do Volchova, podle zvyku. Utopte ho ve Volchově. Tiže, znovu zahrnul varlám. Vladyka si přeje mluvit. Opět všichni utichli. Nařídil jsem bojarům, aby vám vydali boževa, ozval se tichý stařecký hlas. Potrestejte ho. Nedovolím kazit staré mravy. Hlas Vladiku zesílil. Nedopustím, aby bojarové páchali bezpráví. Pochvalný křik přerušil jeho slova. Daf projevil svůj souhlas. Kapitola 9. Stíhání Na pravém břehu řeky Amovže, balící z volna své klidné vody k Čudskému jezeru, u samého ústí stál veliký jednopatrový dům, krytý s černelým rákosem. Poutníku blížícímu se po jezeře či řece padlo do oka veliké čapí hnízdo přilepené jako nevzledná otep k temenistře. Velká povodeň před několika desítkami let podemlela břeh kolové podpěry povolili a celé stavení se povážlivě naklonilo na stranu. Avšak i v tomto žalostném stavu byl dům obydlen. Z dřevěného komína stoupaly husté chuchválce kou. Kolem domu bylo vidět staré, vykotlané vrby, zelená křoviska, vysoké stohy čerstvě pokoseného sena, kůlnu a chléb. Za domem se prostíraly šťamnaté lučiny, a ještě dále se černal třivolaký okraj lesa. Na řece, u zcela rozvaleného přístaviště, se houpaly dvě rybářské lodice. Na břehu se sušila na kůlech síť a válily se rozeschlé dubové soudky. Břehy byly nízké, bažina. Kdyby byl někdo pohlédl ze střechy domu k východu, nebyl by spatřil nic než jezerní hladinu. Na západě pak říčku a moužu minoucí se lukami jako široký stříbrný pá. Tam, kde se řeka naposledy ostře stáčela k jezeru, rozryly její chladné proudy louku na mnoho zelených os. Obloha byla od rána pokryta těžkými mračny. Poryvy severáku zlobně svištěly v zeleném listoví, rvali seno ze stohů, uchvacovali kotouče dýmu a smíkali jimi postřed. Schylovalo se k dešti. Tenké, klikaté nitky blesků tu a tam brázdili s oblou. Nad hladinou jezera se rozléhal rachot. hrom.